Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Counter-Strike 2, no a dneska si dáme mod Premiér. Jdeme na věc. Tak jo, máme tadyhle zaškrtnout dvě mapy, které nechceme, takže já tady budu asi hlasovat pro Ancient a Nuke. Nakonec vypadl Mirage a Inferno. To je celkem překvapivý, hele, to jsem nečekal. No dobře, tak vidíme, jaký mapy vypadnou dál. Tohle bude zajímavý výběr, hele. Jo, takže Nuke nebo Overpass, já se budu hlasovat pro Overpass. Takže tuhle tu mapu vyškrtneme, no a vítejte na Overpassu, hele. Ještě tadyhle vybere enemy team stranu, za kterou chce hrát. No a jdeme na věc. No tak jo, začínáme za té stranu. Hello? Hello. Uvidíme, jak to půjde. Tak, zelený je sice AFK, takže snad se co nevidět probere. Jo, vypadá to, že jo, a půjde s náma. Tak, my to tady bereme zřejmě někde směrem na Ačko. Uvidíme, jak dopadne oranžovej, ten se tam hnedka pouští do přímého střetu, to vypadá. Ještě jeden na longu. Nice, toho máme. Já si možná tadyhle vezmu to USPO. Jestli ho teda, nesebere dřív tadyho Fialvej. Co by se stalo? Tak, půjdu asi to tadyhle obejít, protože do toho smouku se mi zrovna dvakrát nechce. Teďka je docela riziko, že nás tam půjdou vypušovat ze zadu. Takže uvidíme, zkusíme to vyběhnout. Tamhle vzadu jeden. Já už to tady rovnou plácnu asi. Nevím, nevím, pořád tam fajtí tadyhle s tím právě. A poslední byl v bance, jo, to bylo celkem rychlý. Sice jsem tadyhle nic kromě plentnutí neudělal, ale dobře. Tak, koupíme kevlar tím pádem, což jsme teda nakoupili jenom tu helmu. A vypadá to, že můžeme jít dál. Tak jo, krásně jsme ušetřili díky tomu, že jsme nemuseli kupovat celý ten kevlar, což je nice. Jdeme na Bčko, to vypadá. Což nevím, jestli úplně projde. Ale let's go. Já to možná tadyhle vezmu vlevo, mám bombu, tak abych tam netka neto, ne. Nespadl, někdo je ještě nahoře. Jo, tamhle ještě jsou, ale tyjo, oni tadyhle normálně byli všichni na tom Bčku někde. A nakonec je tadyhle naše teammate totálně vybili a co jsem udělal já? Přišel jsem a plantl jsem bombu. No to je opravdu skvělý, hele. Já to tadyhle můžu mít jako nový povolání v tom, v TCS 2, to plantování bomby. No tak jo, asi si tadyhle dobijeme jenom granáty, dokoupíme. A pokračujeme. Z nula killy. Jdeme dál, hele. Jdeme dál plantovat bombu, kde je bomba, žlutej má. Kámo, bereš mi tadyhle job, hele. Trošičku jsme ho tady ukradl, tak jsem vyzvědavý, jestli náhodou nepůjdou třeba tady má, těma dveřma. Což se jako dost možná může stát. A tady když tak počkám, budu to kavrovat, protože oni se tam s tím určitě poradí. Jo jo, jeden tady jde. Chudák, tohle to nečekal asi. Jo a poslední byl teda někde tam nahoře, kde už si ho on našel, náš oranžovej. No dobře, tak jo, dokoupíme P200 pajdu, protože teďka jsem vlastně nevypotřeboval vůbec nic, co se týče granátů. Maximálně pár nábojů tadyhle za AKáčka jsem vyplýtval a to je tak všechno. Hele, možná bych zkusil jít teďka Ačko, hodit tam granát, kde oni tam vždycky vybíhají. Vidíme, kde půjde teda náš tým, jestli to nebudu muset otočit, což se mi zrovna teďka úplně nechce. Ale vypadá to, že náš tým tadyhle bude akceptovat náš výběr, kde půjdeme. Možná tadyhle hodím flash, píknu to. Se náhodou tady nikdo není, ono si musíte dávat pozor,
ak není tadyhle někde schovaný za tím stromem, což není. Ještě je tadyhle riziko, že je v toiletech, to taky ne. Na to, že je někde tamhle vzadu. Jo, jo, je tam někde vzadu u banky. Jo, to je tady dosmouka normálně. Pořád někde vzadu. Tohle toho nesejmulo, náš velvej. Jo, ještě tadyhle jeden. Ne, to ještě mi náboje, ale náš mě tadyhle zachránil. Thank you for save, Purple. Yes, you have my phone, I want to say something and listen. Yes, I'm listening. So, okay, enemy team eco for round, you know, and now they have a full buy. Full buy AVP. So we need to be careful, yeah? We go like mid long. Long to A, okay? The long to A, dobře. Okay, let's go. That sounds like a plan. Tak vidíme, jestli tam někdo bude, protože dost možná tam přece jenom už někdo bude nachystaný na tom longu. Tadyhle fialvej, jde teďka naspátek. Bude tady někdo? Jo, bude. Jo, to mi neříkej. Nahitoval jsem ho, ale nepadl, jsem myslel, že tam bude trošku nahitovaný. Nevím, jestli někdo nebude tadyhle. Očividně asi ne. Akorát tady mám trošku strach, ale teďka jít sám. On is here. Možná tam takhle mrsknu ten Nate. Tam fakt bude. Možná tam hodím Molly. Tactic failed, we not go together. Nešli jsme tam úplně pohromadě, co si budem. Jsou tady čtyři na mě, tyjo, normálně teď. Z toho jeden tam bude hlídat s tím VIPem asi. Tyjo, já nevím, kde je vůbec. Že já tam někde mrsknu ten smoke. Že tam bude, car. Sorry. Byl to hlídal tam u auta, no. Co se dá dělat, tohleto kolo nevyšlo. Já jsem měl možná trošičku víc čekovat to auto, spíš jsem byl zaměřený na tu levou stranu. A s tam nakonec nešel nikdo. Možná tam byl ještě někde v bance někdo schovaný, kdo ví. Tak jako tak, tohle to nevyšlo, vezmu VIPo, zkusím počkat, jestli náhodou nebude někdo vybíhat na tom, no, standardně tadyhle z téhletý pozice, jestli to nebudou pušovat tadyhle někde. Což se zatím neděje, ale ještě počkáme. Očividně asi ne, tyjo, ten long je taky docela odkrytej. Asi tadyhle takhle jdu. Těžko říct, pořád mám strach z toho longu, ale docela. Hrají to dobře asi. Hrají tam ty sajty. Vidíme, jestli někoho najdem tady, není někdo zatím. Tyjo, jsem minul. Onej. To asi není dobrý úplně takhle píkovat, ale víte co, hodíme flash. Jeden dole. Tadyhle jsou asi dva. Ty, on byl za mnou. Aha, já jsem myslel, že to žlutý něco hodil a žlutý je na longu. No, bude se tady muset náš dát trošičku pozor. Nice, ale vypadá to, že tohle to zvládl. One side A, bank. To asi nebude tak jednoduchý, hele. Na začátku to možná vypadalo jednoduše, ale... Já už to rozhodně tak jednoduše nevypadá. Tak ten je tady v pasti. Toho tady odstřelovali z obou stran, už neměl náboje. Tohle to nevyšlo. Tak, jak jsme na tom? Peněz taky úplně moc nemáme. Možná Purple by mohl tady hodit pro oranžovýho. Já jsem chtěl vzít znovu to VIPo a to mi asi nevíde. Já tady hodím. Spíš než kdybych tady koupil to VIPo, tak asi udělám líp, když tadyhle svýmu koupím mákáčko. Tak, vidíme, kde naši budou chtít jít tentokrát. Vypadá to, že spíše na B. Ono na tom Bčku to celkem vycházelo, takže se není čemu divit, že to tadyhle naši zkoušej.
mám bombu. One barrels. Nice. Vidíme, jestli tadyhle to někdo nepůjde. Ne, poslední je někde zde. Tak, vyřešeno. Ty jsi měl co, tadyhle AKáčko, to normálně úplně splývá tadyhle s tímhletím povrchem. Tak, granátky. Počkat, možná prodám jeden flash a koupím si místo toho smoke. Abych si když tak tam někde zabezpečil cestu. Tak. 5-2 zatím. Možná tadyhle mrsknu hnedka nejít, kdyby náhodou. Toto bylo těsný, už jsem myslel, že mě bloknou a nejde ne, vůbec nevíde. Máme tady flash. Ale asi nikdo. Nevím, co tady se stalo na tomhletom místě. Se někdo někoho sejmul, to vypadá. Přece jenom byl někdo tam skrytej, hele, čekal, až tadyhle pušnem long. No, já tady půjdu asi se zeleným. Jo, zrovna, to je timing. Nice. Nevím, nevím, asi hodím smoke tadyhle. Žlutej náš. Ty, on byl v bance. Já jsem celou dobu normálně čekal, že tam je ještě náš a nevšiml jsem si, že už ho tam někdo sejmu. Skvělý. Ale nevyšel ten třetí, no. Teda, respektive ten poslední tadyhle enemy. Škoda. Ale to jsem si měl pohlídat tu banku rozhodně víc. Spíš jsem tam měl hnedka mířit a vůbec se nesoustředit na ten smoke, ale jak říkám, prostě jsem myslel, že tam ještě nás žije. A náš už to tam zabalil, no. Nevadí, nevadí. 5-3. Nemáme sice teď úplně moc peněz, i když, no, dva máme. Tady by možná mohl ještě pro někoho tadyhle hodit nějaký to AKáčko nebo něco. Green je tadyhle AFK, to vypadá. Tak uvidíme, co půjdem. Uvidíme, co tam dělá zelený. Kopl nakonec Galil. O, to bude zase riskantní. Tak je tady někdo? Se tadyhle píknu s ním, hele. Čekat. Jeden nade pro vás. Nikdo? To je blbý. Co je taková tečka mu tam přišla, tyjo? Tohle to asi nečekal. Tak, flash navrh. Škoda, že nemůžu prodat nějaký flash teďka. Vidíme tadyhle oranžový muk AKčko. Vezmeme P200 Pajdu. A jdeme na věc. Tak, vidíme, co naši budou chtít jít. Triotarta MK, Golden Coil. Golden Coil, no, to se mi líbí, hele. Tu jsem taky kdysi měl, nevím teda už v jaký kvalitě, ale byla fakt deska. To se mi hodně líbila. Vypadá to, že... Nice, tadyhle jsme měli možná nějaký menší problém. Čeká, já tam hodím nade, tyjo, ještě tadyhle na kous. To je blbý. To je fakt blbý tady ta situace. Možná tady hodím smoke, tak tady plantnou. Je to celkem nějak postrážený tím pádem. A fakt ještě bude dělat nějaký bordel, tyjo. A tady ještě plantnu. Já jsem se tady normálně zamotal v tom smoku. Pořád jsem se tam držel, nebo blokoval ten kolum tam. Hu! Jak můžu já drpnout AVP, nebo co to sakra? Jako chápu, že on mi chtěl tady hodit to vipo. Thank you for up, man. I didn't know what you actually want. I
Sorry, I misunderstand, you know. Takže mám zase bombu, tyjo. Ale ne. Jedno HP. To není moc dobrý. Tadyhle asi, nevím, budu někde kempit. Kdyby náhodou vyšel tadyhle ty dveře, tak možná to zkusím postrážit. Tyjo, dostal jsem dobrý. Dobrý trefy tam přesto. Konec tady vyběh. Ale co dál? To fakt netuším. Teďka normálně tadyhle do mě foukne vítr. A mě to sejme. Skvělý. Jednoho tady jsem opět složil. To vypo je fakt vražedná zbraň, hele. Nice. Skočil dolů. Tyjo, tohle bylo těsný. Nice, ale nakonec ho oranžovej tadyhle udolal, kučo Borinč. Tadyhle, tyjo, teď když jsem odskoupoval, tak někdo vyběhne, měl jsem tam víc počkat, tyjo. Škoda. Tohle to fakt nevyšlo podle plánu. Tak vidíme naši, co tady zvládnou. Sakra, tady to mě trošičku štve, tyjo. Se dalo zahrát úplně jinak. Možná já jsem tam mohl fakt víc počkat. Ještě mi co naši vymyslej. Teda než vyběhnou enemy samozřejmě. Škoda. 8-4, no. Nedá se nic dělat. Tak, budeme chodit Bčko. I will go B. Tak, snad tam půjdeme alespoň dva. Tři by se tadyhle měli rozdělit někde na Ačko. A uvidíme, co to bude. To se z tohohle vyklube, z toho prvního kola. Tak, možná by to mohl někdo držet z vrchu, takže já se tadyhle asi ujímám týhletý pozice. A i když teda... Nevím, jestli to je zrovna dobrý nápad, protože když tady hodí smoke, tak jsem celkem nahranej, ale dost možná to bude Ačko. Is it A? Vypadá to, že jo, že to je Ačko. To bude Ačko, jak když je týpy, jo. Musím přebít, zkusím mít tadyhle za oranžovým. Vystřídat jeho pozičku. Tyjo, no tak. Tadyhle pak naběhli už dva a už jsem nemohl nic. Škoda, doufal jsem, že sejmu aspoň toho jednoho. Nakonec to neprošlo. Tak. Půjdeme asi na to Bčko ještě. Jestli tam někdo vyběhne, tak ho zkusíme zeusnout, ale to nevím, jestli úplně stíháme, hele, až dolů. Tyjo, tadyhle jsem se docela zbrzdil, plus jsem tadyhle ještě dopadl blbě. Je to full... Áraž, škoda.
Škoda, škoda, tam se ani nemám teďka jak skrýt, abych použil ten Zeus. Zřejmě. Máme tady oba ze stejné strany. Možná tadyhle počkám, jestli nevyběhne. Vyběhl. Ale nevyšlo to, no, nevyšlo. Tak jo. Teďka už máme na nákup, takže vezmu tadyhle M-ku a jeden smoke, samozřejmě ještě vestu a kevlar. Nebo kevlar a helmu, takhle. A dáme si střežit B-čko, hele. Kurňa, teďka bychom měli dát nějaký kola. Teďka bychom rozhodně měli dát nějaký kola. Tak, vrskneme tam smoke. Celá ticho, možná jsou tadyhle... Ne, jsou na Ačku zase, tyjo. Jeden byl na shortu. To byl nějaký zbloudilej zřejmě. Pochybuju, že tam budou další. Takže tak, další kolo naše, skvělý, skvělý. Tak možná, no asi nebudu odcházet z toho Bčka, budu si tam chodit a coverovat samozřejmě ten monstr. Trošičku se mi tadyhle zachtělo jít long, ale tam asi budou už hráči na chystaní. Takže jim nebudu brát pozici a nějak to tady měnit, vezmeme ještě defuse kit. Kdyby náhodou, tak ať nám neschází a let's go. Jdeme si hlídat ten monstr. Hezký jump do vody. Tohle bude zajímavý, hele. Nějaký ten flashík. Nevím, jestli mě nepůjdou short. Za tadyhle zatím nikdo. Možná to bude přeci nomáčko, ale jeden by měl hlídat to B. Já tady asi zůstanu. Možná změním pozici. Takže jsem trošičku nachystanej rotovat na to A. Ale nic se neděje, tyjo. Ať to Ačko. Někde ve smouku, tam už jsem ho fakt neviděl, škoda. 9-7. Tyjo, na to Bčko se jim nějak nechce, co si budem. Tady mi ani nevíde na smoke. Nevím, jestli mi tady někdo nemůže koupit, očividně asi ne. Ale ten smoke je tam potřeba, to radši jako obětuju tu... Zkusíme P90, hele, zkusíme vzít P90, co to dá. Granáda, smoke. Teda teďka by se hodilo vyhrát už to kolo, protože příští by jsme byli asi nucení jít eko. A to se mi nechce. Zelený to tam vypušoval, což u jednoho mu to samozřejmě vyšlo. Pak už úplně ne. Tak, ti tři by mohli možná zůstat na Ačku někde. Tak už jenom dva, sakra. Doufám, že tam něco zahrajou teďka. Pená to spíš na to Ačko, co? One long. Tyjo, fakt to tam jdou. Is it day?
zombie. Ta P90, tyjo, to je strašná mrcha. Možná jsem mohl dát teda dřív ten kol, hele, ale nakonec to vyšlo, takže ani nebyl potřeba. Tak, do you want some SMG, Green? Green? Asi tady není, kruci, škoda. Já mu tadyhle hodím osmý famas. Doufám, že to, doufám, že se to uvědomí. Green, I dropped you famas. Má ten famas? Doufám, že jo. Jo, vyběhl to ten Molly. Blázen. Ještě smoke. Možná tadyhle budou čekat, že už budu někde u zdi. Nevím, jestli tam teda ještě nějací jsou. Bomba je zase tyjo směrem na A, namířená spíš. Nic je, probably. Škoda. Toto Ačko tam teče. Neříkám, že by tomu bylo jinak, kdybych tam hrál, ale nedaří se to Ačko úplně udržet, no. Tyjo, tak to jsem se tady naběh. One car. Nice. Nice! Good job, man. Skvělý, skvělý. Tak, 11. vyhraný kolo. Tak, paráda, hele, paráda. A tady asi vezmu... Co to tadyhle hodil? Nehodil tady něco? Jo, on to asi hodil pro fialovýho. Tak, hezky flash. Smoke. Nějaký ten decoy a jdeme si hrát standardní Bčko. Možná tady mrzknu nějaký decoy. Tam, že jsem nestratil úplně moc času. Jo, ten to tam zase vypušoval, ten zelenej. Nadehlá se nic na monstru. Kdo ví, jestli není někdo na shortě, nějaký nate. No a ještě to může být cokoliv, hele. Short. Omo short. To je v té vodě tadyhle. na longu prej poslední, aha. Já jsem ani nevěděl, že tadyhle už jsme jenom sami dva na tom Bčku. Doufám, že tadyhle nikde nevyběhne, já si asi radši vezmu pušku. Baby, stay on B. Nevím, proč to rotuje, možná mohl počkat. Já on to bude hlídat z vrchu, dobře. Jo, on tam furt dupe, já jsem tady spadl. Jicej. Tyjo, to byl flash za všechny prachy. On to plentl, jo, ještě během toho flashe. Já jsem tady fakt skvěle zahrál, tyjo. No. Tak jako tak to máme. Další vyhraný kolo. Tyjo, náš tady celkem jako... Už nás předběhl zelenej. 22 kilů. No ne, že by nás předběhl, spíš nás jako porážel celou dobu tady v tomhletom. Ale už ho nedoženeme, zřejmě. My jsme tadyhle museli dát ace tomhletom kole, aby jsme se mu vůbec vyrovnali. A to je maximum, no. Hleda, že bychom tadyhle nazbírali nějaký killy, prohrávali kola. Což se mi teda určitě nechce, prohrávat kola. Jo, ten zelenej, prostě to pořád... Jo, to je ten zelenej, no, ten to tam vždycky musí pušovat. Možná jsem se tadyhle měl odhalit spíš tím granátem ten smoke a ne, neposílal to až tak do
do toho monstru. Tady očividně nic, tak asi budu čekat, jestli náhodou tady nepůjdou ten monstr. Ono přece jenom by bylo jako moudrý se teďka už otočit a zkusit to Bčko. Ale očividně jsme dobojovali, protože naši je tam vystříleli totálně, zbývá už jenom jeden, který se vydal kdo ví kde. A byl někde směrem na A. Zaběhnutej, takže tak, děkuju moc za sledování, doufám, že se vám tady tahleta epizodka líbila, zbývá nám tady ještě 6 zápasů, který musíme vyhrát, abychom si odemkli tadyhle ten premiér ranking. A v dnešní části teda už to bude kompletně vše, takže budu moc rád samozřejmě za každý zhlédnutí, odběr, like a děkuju moc, pro dnešek už to bude teda kompletně vše. Tak lidi, čaute!